Takže, pane Michálek, vy jste v utkání prohrávali a nakonec jste ho dovedli do vítězního konce, takže jak jste na to koukal vy z lavičky? No tak já jsem s výsledkem spokojený, že jsme vyhráli, ovšem jako myslím si, ta hra v obou straně i domácí hráli jednoduše, mají vysoký hráče v útoku, takže si myslím, že tam jsme měli problém s jejich hrou, když nakopávali balony na vysoký hráče. Prohrávali jsme, vlastně jsme do toho utkání stoupili hrozně špatně, sami jsme nahráli vlastně domácím na dvě, bych řekl, vyložené šance, zaplepámu, že proměnili jenom jednu. Potom ta hra naše se trošku zlepšila, jsem rád, že jsme do konce poločasu vyrovnali a ten druhý poločas vlastně rozhodli. Pak když ta hra už byla vlastně vabán, kdy domácí útočili, tak jsme chodili do otevřen v obrany, měli jsme ještě asi tři 100% brankové příležitosti a to jsme neproměnili, takže ten zápas byl dramatický do poslední minuty. Tak s Kopaninou dvakrát 2-1 v této sezóně, každopádně teda samozřejmě určitě s bilancí 6 bodů ze dvou zápasů nelze být nespokojen. No tak pro nás tady ty 3 body jsou takový, bych řekl, že můžeme už dohrát tu soutěž poměrně v klidu, protože máme 34 bodů a ty mužstva ve spodku už těžko budou těch 35 bodů dělat, takže myslím si, že pro nás to byly takový ty body důležitý pro ten závěr té sezóny a pro to, aby už ty hráči hráli v klidu a dostali příležitost i vlastně ty hráči, kteří jsou na lavice. Chrást je nováčkem, postoupil z druhého místa, přesto dohrává soutěž na pohodu, řekněme, takhle asi jste se představovali? No, tak já bych řekl, že jako jsem s tím bodovým ziskem spokojený a i s tím umístěním, tak byl tam takový ten cíl do 10. místa hrát v klidu, a což si myslím, že se nám teď daří, takže myslím si, že jo, že to tak odpovídá jako tam těm možnostem a i bych řekl, že je to trošku navíc. Děkujeme a zavidíme pěkný, klidný konec sezony. Taky děkuju.